Do vězení se v České republice vrací téměř 3/4 propuštěných. Jedním ze způsobů, jak recidivu snižovat, je umět osoby po výkonu trestu do společnosti integrovat. Odsouzeným ve výkonu trestu často narůstají dluhy a po propuštění z vězení se nemají kam vrátit. I proto vznikl projekt Yellow Ribbon Run. Každým rokem získává stále více podporovatelů, kteří pod heslem Uteč před sudkům pomáhají měnit pohled společnosti na bývalé vězně. Ve studiu je s námi Petr Čtvrtníček, ambasador projektu, a Gabriela Slováková, iniciátorka projektu. Oběma vám přejeme krásné ráno. Hezké ráno. Možná začneme úplně tím zásadním. Co ten projekt znamená? Co by měl přinést? Jak vznikl? No, já jsem projekt viděla v Singapuru, což mě velmi překvapilo, že zrovna tam se snaží o integraci lidí s trestní minulostí. Centrem Singapuru tenkrát běželi tisíce lidí, kteří si uvědomovali, že chtějí mít vedle sebe lidi po propuštění, kteří dál nebudou páchat trestnou činnost, budou normálně pracovat, žít jako rodiče, partneři. Tak se mi to líbilo, že jsem před 9 lety přišla s tím i k nám a pořád to téma vnímám jako docela zásadní, osvětové pro českou společnost. Zásadní rozhodně je. Petře, kdy vy jste se připojil a vlastně proč k tomuto projektu? No, já bych nejdřív chtěl říct takový krásný hodnocení jednoho pána na Moravě, co mi říkal. On říkal, všichni herci mají nějaké ty pseky, nějaké ty útulky, jakože charitu nebo postižené na těch kolách. A na tebe zbyly jenom ty mukle. Jo, tak na mě zbyly ty mukle. Ne, že bych někde u okýnka si vyfasoval tohleto, ale já jsem začal bubnovat, protože bubeník šel do civilu v půlce trestu za dobrý chování v kuřimské věznici, kde byla nábina ředitelkou. A postupně tak nějak jsme si sedli, jednak s kapelou, potom i s vychovatelema, psychologama a tak dále. A já jsem zjistil, že bude mít smysl nejenom dělat údržbu za tou bicí soupravou, ale trošku pomoct i tady té iniciativě. A začal jsem do toho trošku vidět a přišlo mi to, že je to lepší, než sbírat víčka. No, mě by možná zajímalo, zda vy sám se budete toho samotného běhu účastnit. Budu, ale nepoběžím. Já jsem tam byl se svým takovým gastroservisem posledních pár ročníků, takže jsem běhat nemohl. Navíc jsem tam ještě chodil od svýho stánku bubnovat na pódium. No a teďkon mám zase večer už zkoušku na Shakespeara, takže vlastně mohl bych běžet vlastně od startu rovnou na hrad na zkoušku, ale takže zúčastním se, ale nebudu mít tretry. Tak to by také ale šlo. Vy jste říkala, že jste tento běh viděla v Singapuru, že vás to zaujalo, že lidé společně s bývalými vězni chtěli pobíhat. Ono je to možná i o tom, že se poté dají společně do řeči. Je to tak? Je to tak, vlastně ten náš formát je takový, že běžíme štafety a potkávají se lidé s trestní minulostí, lidé ve výkonu trestu, zaměstnanci věznic, probační mediační služby nezisku, ale i partneři z obchodního sektoru. A kouzlo je v tom, že máme všichni tričko se žlutou stužkou a nikdo nepozná, kdo je kdo. Takže se tím stírá to stigma a proto Uteč před sudkům, abychom si vlastně uvědomili, jak je jednoduché někoho odsoudit, aniž bychom vlastně věděli, kdo to je. Přesně tak, Uteč před sudkům, tím pádem, jak jste zmínila i tu žlutou stuhu, tak skutečně za tu se v uvozovkách můžeme poté všichni skrýt. Zmínila jste i Singapur, jaké země třeba ještě se účastní takového běhu? No, my jsme rozjeli iniciativu evropskou Yellow Ribbon Growing European a budeme mít letos i s partnery z probační mediační služby a z hnutí Rescaled, které podporuje věznice komunitního typu. Budeme mít asi hosty z 20 zemí. S námi poběží třeba Chorvati, Litevci, Lotyši, Holanďané, velká skupina asi 20 běžců z Norska. A vlastně chceme, aby tu žlutou stužku identifikovali všude ve vězenství jako nějaký symbol lidí, kteří se snaží svoji druhou šanci získat. Tak takový je náš plán. Když se podíváme na vězení celkově, na celé to téma, jak vy vnímáte to, jak se k němu lidé staví? Už jste říkala, že mají předsudky, ale je to vyloženě tak, že třeba nechtějí vůbec o tomto tématu mluvit? Je to už pro někoho za hranou? Je to tak, proto my jsme nazvali 9. ročník tátům věnovali, protože málo kdo si uvědomuje, že ten vězeň, kterého všichni soudí a myslí si, že nemá šanci na návrat a měl by být zavřený až černá, takže může být i táta, že ho třeba potřebují jeho děti. A často ty trestné činy jsou opravdu málo závažné, protože v České republice trestáme všechny za všechno a máme extrémně
přísný trestní zákoník a v jiných zemích třeba takový lidé vůbec nechodí do vězení. Takže mluvit nějakou formou s občany České republiky o tom, že než někoho úplně odsoudí, aby se aspoň trošku zamysleli, jestli se mu třeba nedá pomoct, protože je nemocný, závislý, má starosti, protože nežil v dobré rodině, nedařilo se mu tak, jak ostatním, ale že to nemusí být jako kriminálník na doživotí a může to být někdo, kdo se běžně zapojí, a kdo může napravit ty vztahy, může třeba odškodnit oběť, může dál navázat vztah s rodinou. Je to opravdu fakt důležité o tom přemýšlet a neříkám, že všichni mají možnost se napravit, někdo prostě nechce a ti, co s námi běhají, jsou ti, co se o svou šanci snaží. A to je samozřejmě velmi záslužné, takže velké díky za takovýto projekt. Díky. Každopádně ty příběhy musí být velmi silné. Petře, setkal jste se třeba vy, jak jste zmiňoval, nejen tedy od třeba Gabriely, ale i v tom prostředí, ať už s ostrahou či s vězni, s nějakým příběhem, který vám třeba utkvěl? Tak tam je obrovská fluktuace v té kapele vězeňský, jedna, která v sedě kuřimský a teďkon spolupracuju i s ženskou věznicí, s kapelou holčičí v Drahonicích, tak ty lidi chodí, já jsem tam vlastně služebně nejstarší teďkon v Kuřimi, protože ty lidi chodí vlastně, jednak ta muzika je motivuje a potom to všecko, co s tím je spojený a i ty výjezdy ven a i besedy vlastně na školách, kdy ty kluci tam jedou dělat takový to bu-bu-bu na ty žáky a otevřou se vlastně jako s tím svým příběhem, tak já jsem tam, tak já se neptám, za co tam sedí, já nechci být jejich soudce ani advokát, nic, já se ptám, v jaký tónině to hrajeme, v jakým tempu a ne číslo paragrafu, ale pochopitelně jsem postřeh v jejich výpovědích spoustu těch příběhů. No je toho fůra od těch vlastně méně závažných trestů, nebo teda provinění, za který by ty lidi vůbec nemuseli sedět, až po ty těžší, ale samozřejmě já jsem tam nepřišel do styku s těma nejtěžšíma vlastně zločincema, protože ty obvykle jako v té kapele nejsou, ale zažil jsem tam toho, slyšel jsem spoustu těch příběhů a já jsem vlastně si potom uvědomil, že ono stačí se těch lidí neštítit a dát jim, jako nás to nic nestojí. A to mě možná zajímá. Mluví o tom s vámi, jak na ně nahlíží okolí? Tak to jsme se o tom nějak tak moc nebavili, protože jsme se vlastně bavili tou muzikou a jako spíš jsme tam dělali takový nějaký forky, než bych řešil zase ten jejich úděl, říkejme tomu třeba úděl. Ale ono stačí se trošičku zamyslet nad tím, co ty lidi vlastně před tím, co je k tomu vedlo, co je přivedlo do toho vězení a že ty lidi tady s náma budou žít dál. Oni neodletí někam na Mars. Právě proto, abychom ty předsudky třeba všichni neměli, tak i k tomu slouží projekt Yellow Ribbon Run. Takže moc krát za to děkujeme. Gabriela Slováková, iniciátorka projektu a také Petr Čtvrtníček, herec a ambasador. Moc krát děkujeme, že jste byli našimi hosty. Díky moc. Děkujeme, držte nám palce. Hlavně těm klukům a holkám, aby byli lepší, aby lidi jim dali druhou šanci. A 11. června na Marvánku letošní 9. ročník všechny zveme. Díky. Tak se budeme těšit. My se vrhneme na další téma. Silné deště a bouřky.